Když se za námi utkání s Ústím nad Labem, které jsme dokázali zvítězit 2-1, tak jak utkání hodnotíš? Je to obrovská euforie, ten celý tým prostě pracoval pro to, aby jsme tady vyhráli. Je to neskutečný, odřeli jsme to a ten výsledek přišel sám. Ty jsi ve 21. minutě poslal Kleno do vedení gólem po asistenci Matěje Šnobla. Tak zaprvé, kde se v týmu vzala ta síla vymanit se tlaku soupeře a jak by si ten gól popsal? Je to to odhodlání prostě týmu pracovat, dávat góly a Šnobl jsi mě krásně našel na zadní tyči a na mě už bylo jenom to uklidit a vstřelit branku. Ty jsi byl i u gólu druhého, kde jsi přihrával na Matejáše Buneše, tak jak se to celé sehrálo? Karlos mě krásně viděl, jak dělám protipohyb za obranu. Pak už jsem věděl, že Buny, my jsme se o tom bavili o poločase, že mu to dám zpětně a jenom jsem ho našel a Buny vím, že to uklízí a dali jsme gól na 2-1. Za výhrou nás znala skvělá podpora fanoušků, kterých přišlo více než 12, tak jak se ti hraje před takovou kulisou? Je to neskutečný, hrozně si to užíváme celý tým a jsme za to hrozně rádi, že fanoušci chodí a podporují nás, strašně nám to jako pomáhá. Ty jsi nakladno dorazil před sezónou, jak se ti tady líbí? Jsem tady naprosto spokojený, všechno je tady pecka a chtěl bych tady být i nadále, je to super. My jsme Ústí nad Labem, dostali i v 8 MOL Cupu do druhého kola, tak s tím do odvety pojedeme, dá se to tak dopředu říct, už můžeme co očekávat? Budeme samozřejmě do toho s tím, že chceme uspět, jako jsme uspěli dneska a bude to stejně těžký zápas, jako to byl dneska Ústí, velmi kvalitní tým a budeme si samozřejmě pro postup MOL Cupu. Děkuju.